Ahoj, dnes se hlásím z Olomouce. Za mnou vidíte nádhernou historickou budovu vojenské nemocnice Klášterní Hradisko, před kterou během pár hodin vzniklo toto improvizované odběrné místo, kde vyšetřují lidi, které sem pošle krajská hygienická stanice nebo jejich praktický lékař. Taky jste si mohli všimnout, že vchod do nemocnice je limitován, protože nemocnice přijímá pouze akutní případy a před každým vstupem do nemocnice musí být člověk vyšetřen, aby neohrozil lékaře. A taky proto vás prosím, buďte ohleduplní a noste roušky.